hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 53. 25. 64. 59. 24. 40. 79. 45. 57. 33. 15. 66. 35. 42. 5, 9, 3, 47, 22 a číslo 60. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 4, 5, 0, 6 a 7. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci. A informace najdete i na webových stránkách Sazky, sazka.cz. Všem výhercům blahopřejeme.